Ahoj, zdraví vás, z Venture Brothers, dalšího dílu FIFA 21 našeho úžasného Ultimate týmu. Jak jistě víte nebo nevíte, prostě dostal jsem odměny z Division Rivals. Tentokrát jsem už konečně druhá divize, to znamená, že jsem o něco lepší než minulý týden. Minulý týden jsem ani odměny z Division Rivals nenatáčel, protože jsem byl asi ve čtvrté divizi, tak jsem si říkal, to je naprosto zbytečné, se mě tam hovno padne a zdá se mě, že mě fakt hovno padlo. Jako nepředpokládám, že dneska by se to mohlo, uh, mohlo, zlepšit, ale nikdy nevíš, kámo, takže to, takže to testnu a třeba něco krásného padne. Každopádně, like napíš už co padlo to o zomě z Division Rivals, dej určitě se zvonečkem. Uh, aby jsme začali tak jakože trošku jakože novinkama, uh, tak se podíváme, co nám padlo, ne teda co je za nové, co je za nový tým týdne, který vyšel včera a to ve středu. A je tady docela hodně zajímavých hráčů a párají von z Mně se na tomto týmu nejvíc líbí jednak ten Volker, který má už teď hodnotu 416 tisíc, skoro půl milionu za Volker docela přepal, ale má uh, trošku dobře boostnuté staty. Dalším zajímavým úlovkem je tady Sergio Ramos který by byl úplně super, kdyby padl popravdě, že jo. Tomas Partik, což je jedno z vonstu Watch ráčů, a pak je tady ještě Odegaard, co je další vonstu Watch ráč, Takže kdo měl tady tyto dvě karty vonstu Watch, tak si myslím, že na tom pěkně mohl vydělat. Zároveň je tady Firmino, Firmino to je klasické SZ, kterou, které hrají všichni Espor že jo. SMS Milinkovic Savič už nevypadá tak OP, jak minulou FIFU. A docela se mi líbí Korona. Jako Korona, ne jako Korona úplně, ale tento Korona se mi opravdu líbí. Pak je tu ještě Christian Eri Eriksen, kterému se docela zvedla cena díky tomu. A když se podíváme na lavku, tak na lavce nic moc zajímavého není. Je tady Cario, kámo, který má Neversa Pace, což by mohlo být docela dobré. Vlasič, kámo, na kamku 86 Pace, myslím, že taky může být dobré. A pak Rosicky, s jste mě otravovali před dvěma rokama, pořád ho koupím, kámo. Takže třeba ho jednou koupím, každopádně je tady legenda Olivier Žirut. Vyšla karta Matěje Vidry. Na kartě Matěje Vidry je to IFK. A na té kartě je zajímavé, že ona je jako odměna za, za úkoly. Ona je u, odměna za úkoly, že musíš hrát přáteláky ze Silver týmu, musíš tam vyhrát a dát tam goly, což si myslím ještě tak na začátek, že je docela skvělá věc, že tam zakomponovali i jej nějak, eh, nějak tady tuto vě věc, jako že, že musíš poskládat silver tým a hrát jenom ze silver tým, porazí soupeře a dát třeba pět gólů a na čtyři nahrát s tím silver týmem a podobně. To se mi fakt líbí, že tam zakomponovali něco nového, že fůr nebudeš hrát jenom záčkovým týmem, ale musíš si poskládat i silver tým. To, to by bylo tady k tomu tok. A teď, jsme, teď jsem vám ukázal, co všechno úžasného může padnout a já si myslím, že nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na to. Uhral jsem, mě, uhral jsem ve druhé divizi, se mě zdá, že druhý rang, tudíž jakože takový jakože krásný střed, takový průměr bych to nazval. Máme na výběr buď, máme na výběr buď si vzít 47 000 coinů, což je docela pěkné, a nebo si vezmeme tady jeden zásný mega balíček, balíček smíšených hráčů a zlatý jumbo balíček dvakrát, a nebo to samé všechno dvojnásobně, akorát neobchodovatelné. Přemýšlím, co si z toho vzít a já si možná vz, vezmu to neobchodovatelné, ať máme víc speků na toto úžasné video a zároveň třeba mě tam něco padne do usb protože já mám úplně vymetený klub, já mám fakt úplně kompletně vymetený klub díky Bapemu, takže budu rád za jakoukoliv... Budu rád fakt za... Rád za cokoliv, co mě naplní klub a budu moct skládat SBC bez toho, aniž bych je musel kupovat ty hráči do těch SBC. Takže já budu tady s tímto spokojený. Máme dohromady 8 peků, což je naprosto krásné. Tady máme 4, to jsou rádoby, 15 peky ale to jsou prakticky 7,5 peky. Pak tu máme 55k peky a pak tady máme 2 peky, které vůbec nevím, co znamenají. A tady v v obchodě jsou docela zajímavé peky, taky, ale na ty serem, kámo, OK. Takže začneme tady obyčejnými, tyma fejkovýma 15 kapek a tak bych to nazval, protože kdyby to byl opravdu 15 kápek, tak by tam muselo být 7 vzácných e, předmětů. Tady jsou jenom 3, takže je to fejkový 15 kápek, je to prostě 7,5 kápek, akorát tam padne víc non rareů, jako takže, takže asi tak. Jako že by tady něco krásného mohlo padnout, ale nikdy nevíš, že se zjeví i jako na Eusebio, že jo, tam se ti může zjevit tady v 5 kápeku. OK, první peky smiley 80 na rating, to je krása, kámo, akorát co, e, nám, nám, se ani nehodí do týmu, oni ho docela hodně co tady padlo. Ještě kdyby padl kámo, nevím, Hunter nebo něco podobného, ne, to opravdu nepadlo, nevadí, kámo, logo li, Lille. Dobře, máme první pek za sebou, máme ještě zbývaná 7, sedm, takže jdem dál, nebudem to nějak zdržovat, natahovat, i když ten začátek jsem docela poměrně natáhl, za to se vám hoši omlouvám. Každopádně pojďme dál, pojďme na konec vím, že tam ten nepůjdem, kámo, ok, v prostředku tunelu na kebab taky dobré, tady nám máme Mbabu, kámo, a Mbabu, já si myslím, že kdybych měl obchodovatelné peky, tak Mbabu a prodám. embabu a Bamba, kámo, Uh, výborně. Tak Mbabu má hodnotu 10 klacků, 13 klacků, to je to je docela líto momentálně, že jsem vzal neobchodovatelný pek, ale tam, kdybych vzal obchodovatelný, tak mě určitě nepadne, že jo. OK, takže z fakeového 15 kápeku ti padne Mbabu a Bamba kámo. Bamba nemá hodnotu, ale líbí si mi jeho jméno. Ještě tam padlo Olajinka, ale to nám jedno, že jo. Každopádně Bamba kamo, hej, nevím, jako Bamba, Bamba, Bamba. OK, soráč, další, soráč, OK. Máme tu ještě 6 peků, jdeme na další 15, 15 fakeový pek, OK, pojď na to, bráško. Tam tam ikonku, kterou, které se v životě nebudu moc zbavit, protože mám neobchodovatelné peky, no běž na konec, nejdem na konec, nevadí, kámo, Hrot z Anglie, Abraham, okej, okay, ty ještě hraješ, asi hraješ, 74 paste, ten dostal docela sebe downgrade, že mi měl milou uh, chulit, OK, jsem tam nedo, nedořekl ani mou myšlenku, Gebre se lasituje, ne, já vás nechcu, Quixel Note, No, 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 no. OK. Takže toto bychom měli, můžeme pokračovat dále. Máme tady zlatý jumbo balíček, ještě poslední fakeový 15 kápek, tak pojď na to, bratříčku, můj úžasný. ukažně nějaké tvoje úžasné hráče tam, kdyby padl ještě někdo, kdo se mi třeba hodí. Někdo, kdo se mi třeba hodí. OK. Jsem ta tajně spolehal, že bychom mohli nakonec tunelu, ale nejdem. Bernadesky. OK, máme Bernadeskyho. 80 rating CDB, OK, a obávám se, že hodně rare předmětů ne. Máme tu jednou jednoho hráče v duplikátech, což je krása a tebe rovnou Quixalem. OK, takže jako na to z, těch, z těchto fejkových 15 kapeků jsem nečekal, že by mohlo něco padnout vůbec a padl Mbabu, kámo, tudíž jsem spokojený. Dá se říct, že jsem spokojený. 55 kapeků momentálně přeskočíme a dá, vyberu tady tyto pře, balíček smíšených hráčů dvakrát. To je velmi pofiderný pek. tam, jsou tam jenom 4 zlatí hráči, a z čehož je šest vzácných, tudíž Joši tady, když, padne, když padnou dva vzácní zlatí hráči, jeden, já si myslím, že v každém peku bude tak jeden vzácný zlatý hráč, protože toto je opravdu velmi ošemetný pek, ok, kámo, tak tady nejlepší, co mě to ukázalo, je 65 rating, jak vidíte, ok, padl souček, Joku, slukámo, kámo, Gabi, jo, tady padají i bronzáci, mě chceš říct, jo, tady padají i bronzáci, ty vole, tak to je, to je pěkně na hovno to, to. OK, krásný pek, milujem tyto peky, bráško. Nevím, proč i vůbec vytvořil takovou, tak, tak, to, tak to moc pek. OK, jdem na, jdem na druhý. Padl tam souček, že jo? Když tam padne suk, tak tam může padnout i cúfal, že? Jako nikdy nevíš. Pojď nakonec, OK, jména, takže opět nejlepší, nejlepší karta kámo 60 rating, mě chceš říct. Padl nám tu Greenwood, Re, Rainier, kámo, on je dobrý do kariérky, se mě zdá, a není na trhu, ty vole, tak s ním natočí nějakou sérii. High, high Medium for rate, kámo, Ezlučko z Brazílie, Four Star Skills, Four Star Week Food, kámo, má docela dobrou mršnost, zrychlení a rychlost sprintu, jinak všechno ostatní má úplně na hovno. Jako do nějakého rádoby hybridu, kámo, Brazilců, Silver Beastu, kámo, by se docela hodil. Cis, se jde, kámo, se jde. Bronzový týpek, 83 rychlost, Kámo, tak ty budeš dobrý přepal, popravdě a dáme Greenwood, okej. Okay. Takže jo, takže z těchto uh, rádoby shitpacků opět nic nepadlo, já mně přijde, že říkám o všech pecích, že jsou shitpacky, ale ta, možná to tak bude, ok, jdem dál. Máme tu dva zácné zlaté megabalíčky, já vím, že se na to těšíte, jsou to dva 50k peky, pojďme na to, všechno je tam zácné, je tam 30 předmětů, uh, budem doufat, kdyby tak sedm goldů, tam, sedm, uh, sedm hráčů, kdyby tam bylo, tak jsou spokojený, ok, pojďme na to. První 55 KPK, který otvírám, uh, pojď bráško, dej volkauta, ok, volkauta samozřejmě Není, protože co? Volkauta nemáme rádi. Zastavíme se v půlce tunelu a máme tu Marka Asensia. Mě se, Já se obávám, že ho mám jako duplikát už. A nemám ho, mám ho jako duplikát. Výborně, padlo docela hodně hráčů. A ano, tyjo, Arjen Robben, on ještě hraje? Já už jsem myslel, že nehraje, že ne, nebo že ne, aspoň není ve FIFA. Arjen Robben, legenda, kámo tak hej, ta karta, ona sice je úplně ale jakože, jakože fakt hrozná, když se na to podíváš a on bude neskutečný ve hře. O co já vám říkám, že on bude ve hře naprosto neskutečný, když mu boostneš rychlost, tak on bude neskutečný. Medium low work rate, triky 4, slabá noha 2, ok, to by šlo. Kámo, tak zarobena se normálně šťastný, zarobena se normálně šťastný, ok, v duplikátech bape, ok, škoda, není tam bape. Uh, uh. Tak, toto to rychle prodáme, všechno je neobchodovatelné, nevadí, ok, máme 55 k poslední pek, tak tady čeština docela měla problémové, problémový, problémový den, ok, pojďme na to, bráško. U, dej mi tam volkauta, není tam ikonu, volkauta samozřejmě není, kámo, pojď prosím dozadu, běž dozadu, ok, jdem dozadu, Portugalec, bráško, LZ z Portugalská, Benfica, Rafa, mm -hmm. vítaj, Rafa, ok, tak padl nám Rafa, jo, Felix, Ok, padli na dva Portugalci do našeho portugalského hybridu, kterého jsem, který jsem momentálně ještě nechtěl stavit, ale dobře. EUK kámo. Dva Nigeríci vedle sebe, což je taky docela velmi dobrá věc. 94 Pace, krásná. Hejtovací prasátko, kámo. Hejtovací prase, hateboard tady padlo. Ok. Ok, mohlo to být lepší, mohlo to být horší. Máme tu jeden balíček smooth, což je naprosto perfektní. rovnou si ho otevřem. Ok, tak abych popravdě řekl, nějak jsem to předpokládal, že něco takového z toho dostanu. Hoši, napište do komentářů, co padlo vám. A já jdu zase tryhardně další Division Rivals, kámo. Další, další víkendovku. První teda. Hoši, čauky, mělky, mějte se úžasně a všechny vás zdravím. A přeju, vám něco úžasného padne, hoši. Ahoj, čauky, mělky, hoši. Ahoj, čau, čau, čau. Ahoj.